Na závodní drahu Mosteckého autodromu vyběhly na 200 běžců. Takže dneska se běží týmový olympijský běh, je to na počest vzniku Mezinárodního olympijského výboru, běží se 28. ročník a dnešního dne se účastní 150 závodníků. Závod je pořádaný pod záštitou Českého olympijského výboru a součástí toho závodu je i nadace charitativní Český olympijský pro sociálně znevýhodnění děti od 6 do 18 let, který nemají peníze na to, aby mohli trénovat. Takže část toho startovního putuje do téhle nadace, aby mohli přispět na trénink těch dětí. Běží se dva závody, jeden na 4 km, jeden na 8 km, bez rozdílu kategorii, pouze je to rozdělení na muže a ženy. Bylo to dobrý, ale zdá se mi to krátký. Ty si běžel ten kratší okruh, ten dokoliv? Jo, 4 km. A vzhledem k tomu, že skutečně letos nemám příliš naběháno, na rozdíl od Luboše Trojny z Ústeckého kraje, respektive z krajského úřadu, který denně naběhá přes 30 km, tak je lepší skončit v polovině v relativně slušném čase a zítra jít do zaměstnání. Je vidět, že běhání nejenom kolo, ale běhání se stává trendem a já jsem za to velmi rád. Jo, dobrý, spokojený. Je to další 500 metrů, takže to je 8,5 skoro. Takže jako dobrý, no, 20,37. Naši zdravotní problémy, tak teď jsem to zkusil. No, krize byla, protože jsme začali zbytečně rychle. První kilák akorát, druhý zbytečně rychle, takže jsem se fakt trápil o 4, no. Tady druhý kolo jsem se trápil, no, v podstatě. Co vás čeká tuhle sezónu za nějaký vědomí návody? Teď nějak asi nic se nechystám, chystám se do Chomutova na hodinovku, to je za 3 týdny. Pak je běh do vrchu, Berštejn Klínovec, což asi ne, protože to je do vrchu. A jinak pak nevím vůbec, jako, nemám vůbec představu, co tady se bude dít. Možná půl maraton v Ústí. Honza Vraný, emostecko.cz.